Dnešní poměrně historické auto, ale máme tady ještě starší verzi tohoto vozu. A teď si vám říct, Tomáš Jelíček a Jan Kulík. Season 82 tady máme právě teď. To je těžko říct. Ale to auto je sice starší, ale řekl bych, že je lepší než naše staré. A hezčí, aspoň pro mě. Přesně tak. Tomáš Janíček, Jan Mikulík, taky si myslím, že jedna z favorizovaných posádek, možná i absolutní klasifikace poháru České republiky pro zítřek.
Tak ale tady z toho bude taky jenom plaketka. Ale já myslím, že Tomáš Zanzou určitě přibrzdí, aby tu plaketku dostali. A Tomáš Janíček a Honza Nikulík si odváží vody a ten jde čtvrté a druhou příšku.